Já bych vás rád seznámil jednak trošku popularizačně vlastně vůbec s problematikou perfluorovaných látek. Předpokládám, že řada z vás je dobře zná, nebo už se jich obává. A zároveň bych vám chtěl ukázat nějaké data konkrétně z České republiky, aby jsme všichni věděli, že nás se to také velice ústředně týká a že jim samozřejmě neunikneme jako nikdo, nikde na světě. Takže ta přednáška se jmenuje teda přehled, řekněme, nebo přehled toho, jak to vypadá v České republice. Já bych začal trošku obecně. Mám rád hrozně tady ten slide, který není můj, já jsem ho zcizil od EEA, který říká velice zásadní informaci, a to je to, že na trhu máme zhruba 100 000 chemických látek, a z toho 500 jich máme velice dobře toxikologicky scharakterizovaných a 80 000 nevíme zbla nic. A tyto látky se samozřejmě... Ty látky, o kterých víme dobře, jsou opravdu jenom naprostá špička ledovce. A to, co se tady vlastně dneska bavíme, když se tady bavíme o farmakách a mikropolutantech a látek z produktů osobní péče, to je naprosté chemické muzeum, které nedokážeme ani dost dobře chemicky analyzovat, protože necílená analytická chemie vlastně nedokáže. Nedokáže v principu, nedokáže dobře scharakterizovat kompletně analytický vzorek. My umíme odpovídat dobře na otázky, zdali je tam konkrétní látka. A vlastně nikdy nedokážete vytvořit kompletní analýzu vlastně komplexního vzorku, abyste řekli, co v něm je. No a co vlastně, proč to vlastně je problém? Nebo zásadní otázka je, proč, kdy se nám vlastně látka stává kontaminantem, polutantem, kdy se o ní pak bavíme na konferencích a nakonec se po 20 letech dostane do nějakých legislativních limitů nebo taky po 50 letech do legislativních limitů, nahrazená 10 podobnými látkami, které nejsou v těch legislativních limitech. A je to hrozně jednoduché. Tyhle 4 pravidla vlastně platí od počátku věku, od vynalezení DDT, kdy vlastně polutantem se stává látka, pokud splňuje aspoň minimálně silně 3 tyto pravidla, kdy obvykle se té látky vyrábí hodně, protože když se jí vyrábí málo, tak si ji nikdy ani nevšimnou se jí nevládní organizace ani vědci a nikdo je nesleduje těmi cílovými analytickými technikami, takže nezjistíme, že perfluorované látky najdete v Antarktidě a v každém oceánu a v krvi každého člověka třeba. To bychom vůbec nevěděli. Ale ono se jich vyrábí tolik a tak dlouho, že ta první pravidlo je splněno. Potom důležitá věc, obvykle to není biologicky rozložitelné. Samozřejmě jsou i abiotické postupy, ale ty biologické degradační postupy jsou významné a látky, které se vlastně rozkládají biologicky, nás dobře, nás v principu tolik netrápí, protože planeta si s nimi poradí. Obvykle potká nějaký mikroorganismus, látku, ať už ve vodě, a pokud jsou tam, nebo v půdě, a pokud jsou tam optimální podmínky, dojde k rozložení. No, ale takové perfluorované látky, jak uslyšíte, se nerozkládají vůbec, takže ani biologicky. Další důležitá vlastnost je samozřejmě to poslední, a to je toxicita. Pokud ta látka není toxická, tak nás netrápí a je nám vlastně jako celkem jedno. No a v neposlední řadě řada těch látek, vlastně, kterými se zabýváme a říkáme o nich polutanty, kontaminanty, se bioakumuluje. To znamená, že v prostředí máme tedy nějakou koncentraci, o které si říkáme, ta je ještě bezpečná, ta je jako nízká, ale obvykle ty polutanty mají nějaký mechanismus, kterým se akumulují, to znamená vlastně v těch tělech organismů jsou násobně i řádově vyšší koncentrace a tudíž najednou, i když nejsou ty látky tak toxické už v těchto koncentracích, jsou toxické. Když je vyrábíme 50 let, nemuseli jsme jich vyrobit. Když je vyrábíme 50 let, nemusí být tak toxické, ale nakonec jejich koncentrace je prostě vyšší v tom prostředí. Ty pravidla se navzájem jaksi nahrazují, ale přece jenom v optimálním případě, jako například perfluorovaných látek, splňují všechny 4. Nebo třeba DDT, nebo třeba polychlorovaný bifenyl a tak dále, a tak dále. Nakonec se dostaneme, a už z časových důvodů to trochu přeskočím, ale nakonec se dostaneme k takovému nějakému obrázku, že máme jakousi malou skupinu látek, které regulujeme a kontrolujeme.
Pak máme samozřejmě skupiny látek, které nakonec třeba se objevují, my je monitorujeme, ještě je neregulujeme, máme z nich transformační produkty, pak máme řadu naprosto neznámých transformačních produktů, látek, které vůbec nemonitorujeme, takže víme, že možná se někde můžou vyskytnout z textilního průmyslu podobné sloučení, jako třeba textilní barviva, ale nevíme, jestli v Indii to někdo pije ve studni, protože na to nejsou peníze, nemonitoruje se tak dále a tak dále. Finálně je nutno říci, že vlastně opět to, co se sleduje a o čem máme nějakou si představu i o tom, co se vyskytuje v tom životním prostředí, je špička ledovce. Tak a teď k těm perfluorovaným látkám. Perfluorované látky jsou oproti farmakům třeba, které těžko budeme omezovat, protože ty jsou jaksi vyrobeny v dobrém úmyslu a nesleduje se tam třeba tolik ta jejich environmentální rozložitelnost a toxicita právě proto, že zachraňují životy. Tak tady to tak není. Perfluorované látky v podstatě nám jednak zlepšují řadu technologických procesů, ale hlavně fungují pro zvýšení kvality našeho života, to znamená vlastně naše pohodlnost. Je to obrovská skupina látek, kdo nedávno se uvádělo asi 5 000, teď už se uvádí dokonce 12 000 chemických individuí, které mají jednu ústřední vlastnost a to, že tam je řetězec, který je někdy per, někdy poly, fluorovaný, ale je tam řetězec, kde jsou vlastně uhlovodíkový řetězec, kde jsou vodíky nahrazeny fluory. To má dvě zásadní vlastnosti. Jedna vlastnost je to, že to nemá absolutně žádnou alternativu v životním prostředí. Takové látky prostě přirozeně vůbec nevznikají a nikdy nevznikaly. A druhá vlastnost je to, že ta vazba uhlík-fluor je neuvěřitelně stabilní, a neexistuje žádný přirozený biologický nebo abiotický proces, který by je rozrušil. A to je průšvih obrovský a proto se jim říká forever chemicals. Ty látky jsou opravdu věčné a co jsme si vyrobili a vyrábíme dál a dál, zvyšujeme jejich počet, už místo 5 000, 12 000 a podobně, tak se nám jaksi vždycky v principu stanou odpadem a dostanou se do životního prostředí. Ty látky bohužel, a teď ty motivy jsou jako zajímavé, oni to jsou vždycky nějaký řetězec nebo nějaká další struktura s nějakou polární skupinou, někdy teď se nahrazují eterickými, ale opravdu jsou to obrovské různorodé skupiny látek. A ty látky jsou, jak se ukázalo, docela toxické, já o tom ještě budu mluvit, a zásadní, s čím se můžete potkat, vlastně jsou látky takzvaná PFOA. PFOS, to jsou takové první, vlastně, které se vyráběly a používaly. A to je teda tady ta perfluorooktan karboxylová kyselina a perfluorooktan sulfonová kyselina. A ty se vyrábí zhruba od 50. let a tyto dvě jsou zakázány. A těch zbývajících 11 998 zhruba látek přibližně zakázáno není a zhruba a nahrazují nám ty původní. Kde se používají? Úplně všude. Používají se, jakožto všichni znáte, impregnace, používají se při výrobu teflonu, používají se jako impregnace v potravinářství, například potravinářské obaly, potravinářský papír, používají se jako impregnace nábytku, pak jsou technologie, kde nejsou nahraditelné, například při výrobě čipů a podobně, ale používají se třeba významně, což se bude jaksi už omezovat, uvidíme, jak to dopadne v hasicích pěnách, protože oni fungují jako tenzidy, ale mají fantastické vlastnosti samozřejmě. Jsou velice stabilní, to nám vyhovuje. A jsou absolutně stabilní. A druhá vlastnost je, že oni odpuzují vodu i vlastně masnotu. Oni jsou oleofobní, hydrofobní, to je jejich vlastně zásadní vlastnost a proto se tě používají jako ty impregnace. Vyrábějí se zhruba od těch 40. hlavně 50. let. A o tom, že to je opravdu zásadní problém, se zcela jistě ví už více než 20 let. Po skandálu z Ameriky, kde firma DuPont skladovala odpad ze své výroby na jedné farmě, kterou si koupila, ten odpad unikl do řeky, otrávil pitnou vodu pro obrovské množství, asi pro vlastně celý ten kraj tamní.
A nakonec to vyústilo do toho, že se vytvořil vládní panel takzvaný C8 a začalo se zjišťovat na tamních obyvatelích, vlastně, co jim to způsobilo. A výskyt těch látek v pitné vodě, podotýkám, že relativně vyšších koncentracích, než o kterých se budeme bavit, ale přesto umožnil, že se dala jejich výskyt vlastně do souvislosti s celou řadou nemocí, jako jsou různé typy rakovin, různé typy endokrinní disrapse, různé typy dalších projevů, jako třeba ulcerativní kolitída, nebo například vysoký tlak v těhotenství a podobně, vysoký cholesterol. Ono řadu těch mechanismů dneska tušíme, protože ty látky narušují metabolismus tuku, to je třeba ten cholesterol a řada dalších. Způsobí oxidativní stres, to jsou možná ty linky na rakovinu a podobně. Dopadlo to tak, že firma DuPont čelí řadě žalob a ty už prohrála stovky milionů a dále teda ty žaloby probíhají. No a teď jak je to v té České republice? Tak v České republice samozřejmě to není příliš jinak, naštěstí se tady masivně nevyrábí. Ale dovážíme si je a používáme je každodenně a jsme jim samozřejmě vystavení. První, kde je najdete docela dobře, a to jsme si jako v podstatě tak naplánovali, že jsme udělali studii, kde jsme monitorovali čistírenské kaly. Ta motivace je v tom, že čistírenské kaly se stejně jako v okolních zemích používají významně jakožto hnojivo v zemědělství. U nás je to asi zhruba 30%, které se vyvážejí, ať už teda zhygienizované samozřejmě, ale to těmhle látkám nic neudělá, na pole a tam se používají. Tak nás zajímalo, jak to vlastně v té České republice vypadá. Vypadá to takto. Já jsem možná ještě neřekl žádné koncentrační úrovně, kdy ty látky jsou jako toxické a zajímavé, já se k tomu dostanu. Jinak vězte, že vlastně se nám ty čistírny odpadních vod vlastně rozřadily podle velikosti, kdy ty největší čistírny odpadních vod byly nejkontaminovanější. Koncentrace v tom kalu dosahovala dokonce až 1 ppm, což je v těchto látkách obrovská koncentrace. Jinak, co se týká složení, já vás tím tady nebudu trápit, ale zajímavé je, že docela ústřední a dominantní látka je ta zakázaná, která už je regulovaná, tak přesto v tom kalu se stále vyskytuje ten šedivý sloupeček. Proč ty velké čistírny odpadních vod jsou kontaminovanější, nevíme. Zřejmě je to výskyt nějakých specifických průmyslů v těch daných městech. I když jsme analyzovali 40 těch čistíren odpadních vod, přesto to není vzorek, kde bychom mohli udělat takové závěry. Nicméně jsme udělali zajímavou úvahu, kdy jsme si vzali tyto koncentrace, vzali jsme si jejich publikované akumulační faktory a představili jsme si, jak se ten kal standardně a průměrně používá na hnojení pole. A napočítali jsme vlastně kumulace teoretické, to jsme neměřili, napočítali jsme kumulace v různých zeleninách a plodinách, které pojídáme, jak to vlastně dopadne. A k tomu jsme použili jediný vlastně zajímavý koncentrační nebo jedinou zajímavou koncentrační úroveň, kterou se jaksi nezdráhá a postupně snižuje takzvaná Evropský úřad pro ochranu potravin nebo pro bezpečnost potravin, který v roce 2020 snížil ze 6,5 na 4,4 nanogramů těchto čtyřech látek, což je úplně irrelevantní, teda, protože všechny ostatní jsou, nebo řada z nich je podobně toxických, ale řekněme těchto čtyřech dominantních látek na 1 kg lidské hmotnosti. Když si vezmete takového 70-kilogramového člověka, tak zhruba ten limit pravý, pardon, je to ještě týdenní příjem. Jo, je to doporučený týdenní příjem, neměli bychom pozřít více než 300 nanogramů této skupiny nebo látek podobně toxických, samozřejmě pokud jsou k tomu data, za týden. No a když si uděláte takový modelový akumulační experiment, tak zjistíte, že v průměru vám stačí na to 1 gram salátu, pokud ho pohnojíte takto vlastně tím nejkontaminovanějším kalem. My jsme samozřejmě jaksi pro publikační účely použili ten nejkontaminovanější kal, ale taky se vyváží na pole. Jo? A
ten průměrný, to číslo je zhruba 300 nanogramů. V druhé studii jsme zase měli přístup ke vzorkům ryb z České republiky. Česká republika je specifická uprostřed kontinentu, nic nám nepřitéká, co od nás otéká, vlastně jsme si pouze zkontaminovali my. Takže jsme sbírali vzorky ryb z České republiky a to zhruba v této linii, to znamená od Lipenské přehrady přes Vltavu, Labe až do výtoku vlastně do Německa. Takže můžeme s jistotou říci, že všechna tato voda je česká. A všechna tato voda, jak se ukázalo v těch rybách, obsahuje perfluorované látky. A to tak, že vlastně od té Lipenské přehrady nám zvesela stoupají ty koncentrace jaksi až k těm hranicím. Každé město přidá svoji čistinu odpadních vod, každá industriální nějaká aglomerace přidá a ta koncentrace stoupá. Je zajímavé, možná se můžete zeptat, kde se vzaly ty koncentrace vlastně u toho Lipna, když tam žádný průmysl není, no taky tam žijí lidé, taky se tam běhá na lyžích, protože i v lyžařských vozcích se tyto látky používají. A jak je to zase s rybama? No v průměru stačilo 16 gramů těchto ryb na týdenní příjem. A už byste nesměli pozřít nikde žádný perfluorovanou látku. Buď si to EFSA vymýšlí, prostě ten limit, což o čemž si nemyslím, protože ty toxikologické studie vlastně všechny říkají, že ty látky jsou opravdu významně toxické. Jo. A nebo je zvláštní, že neexistují žádný další téměř regulační limity na potraviny a podobně. Bohužel se to příliš nesleduje. Nicméně také nutno podotknout, že v Ústí nad Labem vám stačil 1 gram ryby na týdenní příjem těchto látek. Tady jenom ukázka, už nemám na to čas, abych doložil toho, že vlastně ty látky se akumulují. My jsme to řešili pomocí těžkých izotopů, které ukazují, tady vidíte srovnání herbivorů až karnivorů. Vlastně, že vlastně ty koncentrace stoupají napříč druhy a tady se ukazuje, tady to je potvrzené, to souvisí vlastně s obsahem těžkých izotopů, které mají ty vyšší trofické úrovně, vyšší, tam jsme třeba my jsme na vrcholu úplně, to znamená, že vlastně na vrcholu potravní pyramidy jsou na tom ty organismy nejhůř. Pardon. No a poslední studie, která je také hrozně jednoduchá, vlastně je monitoring pitných vod z České republiky. Nutno opět podotknout, pitná voda u nás, jak si nám sice naprší voda, ale samozřejmě pitná voda je recyklovaná. Každá odpadní voda je přičištěná, jde do řek a velice často se používá na výrobu další pitné vody a podobně. Takže je docela potřebné to sledovat. Takže jsme navzorkovali všechny okresní města na městských úřadech v průběhu 3 měsíců. A zjistili jsme, že koncentrace jsou v principu docela malé, že se tam vyskytují tentokrát PPT, to je milionkrát méně, než bylo v kalu nebo v těch rybách. Nicméně, já zase skočím do toho limitu EFSA, který praví, že pro toho průměrného člověka, když pijete 2 litry vody denně, tak je to zhruba limit 22 nanogramů, 22 PPT v pitné vodě. No a když se koukneme zpátky, tak zjistíte, že většina těch pitných vod je vlastně pod touto hranicí, krom teda Zlína, který to trošku přeskočil ve 2 vzorcích. Ale zase je to věc, jako byste neměli žádný jiný příjem perfluorovaných látek. Je to obráceně. Je to další vlastně část, kterou přidáváte. A jenom v rychlosti dobře dopadly podzemní vody, protože tyto látky v principu neprochází dobře podložím, oni se tam adsorbují na horninu a hůře samozřejmě dopadly ty povrchové vody. A poslední věc, kterou tady ještě zmíním a možná odpovím na některé ty otázky v závěru, že když se kouknete na úpravny, což je vždycky ta surová voda a upravená voda, kterých jsme několik také analyzovali, tak zjistíte, že úpravny vám nepomůžou, protože ty látky se těmito technologií, které se používají, neodstraňují. Tady to přeskočím a odpovím možná na některé ty otázky. Limitů příliš není. Evropská unie právě teďka nasadila limit 100 PPT na
jednotlivé látky, 500 ppt na sumu asi 20 těch perfluorovaných látek, to je zhruba tak 100krát, minimálně 100krát, minimálně 10krát víc, než uvádějí relevantní toxikologické studie. Prostě ta koncentrace v pitné vodě by měla být zhruba někde na jednotkách až desítkách ppt a nikoli vyšší, 100 a 500 je irrelevantní. Navíc se to týká jenom 4 látek nebo 20 látek, to je ta EFSA třeba se týká 4 látek, ale všechny studie ukazují, že ty nové náhrady těch starých, což se samozřejmě děje, jsou v podstatě srovnatelně toxické jako ty předchozí. Takže potřeba dalšího systematického monitorování. Děkuji vám za pozornost. Tak děkuju za přednášku, byť tedy nevyzněla příliš optimisticky. A máme tady nějaké otázky. Který stát nebo která část světa je perfluorovanými látkami zatížena nejvíce? Nevím, ale rozhodně jsou jako hotspoty, právě třeba ta západní Virginie, kde se dlouho vyráběly PFOS a PFOA. A v současné době se předpokládám, taky na to nejsou úplně tvrdá data, ale PFOS a PFOA jsou dokonce na seznamu Stockholmské konvence. Nicméně se vyrábí pravděpodobně dále v Číně a v Rusku. Jak je to se zastoupením, množstvím těchto látek v akvaponických kalech a v kalech z akvakultury? Nevím, neměřili jsme, nevím. Jak se tyto látky analyzují? Jaké se používají metody? Používá se kapalinová chromatografie s hmotnostní detekcí. Samozřejmě jste viděli, že se analyzují extrémně nízké koncentrace. Ty koncentrace najdete, já jsem to tady ukazoval, tady je docela zajímavé, že ty koncentrace samozřejmě najdete i v ultračisté vodě, kterou jsme používali jako blank. Všude máte teflonové hadičky, teflonové těsnění a podobně.